parlamentem naši plnej řečí, radši do vlastní projím se vám. Šedesátiny pro mě osobně neznamenají mnoho, protože já prostě žiju teď a proto jsem teď tady. Nevím, jak to říct jinak. Já moc neslavím ani svoje narozeniny, takže já slavím to, že jaká je tady parta a když se zkoušení povede a když mě baví hrát, to je pro mě důležitý. A že je to na zábradlí a v takovém až skoro intimním, intimní jako partě, tak to říct, prostě v takovém malém seskupení, tak to se mi líbí. Já obecně nemám moc ráda role, které jsou psané pro ženy. Málo kdy se mi stane, že by se mi líbila ženská role. Ale baví mě ta Marianne, kterou tam hraju. Je to Marianne s Johanem z Etid, nebo ze scén z manželského života. A poněvadž ji hraju s Jakubem Žáčkem, s kterým se mi hraje dobře, tak si to užívám, i když je to ženská. Já například vytírám podlahu a zpívám operu italskou v Dobrých chlapcích Davida Jařaba. V Sherlockovi Holmesovi Davida Jařaba jsem taková záporňačka, což mám ráda. No a samozřejmě milovaná Zlatá 60., kde hrajeme všichni Pavla Juráčka. Já se budu hrozně opakovat, ale prostě zatím pro mě nejkrásnější role, která je dostatečně šílená, aby mě nějakým způsobem vzrušovala, je Joker. Tak jako ho hrál Heath Ledger, tak to by se mi líbilo. Nebo třeba Nicka Cave bych si zahrála, to si dovedu představit. A tak takový. No, protože to je živý. Proto mě baví i persony, protože to, co tam hraju, co hrajeme společně, tak je živý, bude to po každý jiný. A bude to jiný i podle toho, jaký lidi přijdou. Takže když přijdete, tak ta chemie se propojí a něco vznikne. A bude to jenom tady a teď a nikdy se to nebude opakovat. Děkuji vám.